Dramaturgie Uherskobrodského domu kultury připravila na listopad kromě koncertů, divadelních představení pro dospělé, přednášek a dalších kulturních akcí také pořady a divadla pro nejmenší diváky. Na prknech jeviště velkého sálu uvidí herečky a herce docela velkého divadla Litvínov, loutkoherecké skupiny Loudadlo nebo brněnského divadla Špílberg. Pro děti je tam také velký výběr, Králíci z klobouku, Dlouhý široký a bystrozraký, Míša Růžičková, Smejko a Taculienka, Vánoční čas a Mrazík. Už v úterý 31. října dopoledne nabídne Dům kultury žákům 2. stupně základních škol a studentům oceňované drama docela velkého divadla Litvínov Klára 38-47. Inscenaci z vyprávění Kláry Brodyové, která v mládí přežila útrapy transportu, těžkou práci, mučení i pochod smrti, vytvořila její vnučka Lenka Lavičková. Obě dopolední školní představení mohou navštívit i dospělí diváci.